Haló, je tohle prdel, já jsem Padroub, mám sebou nájemní smlouvu. Haló, je tam někdo, jsem tady správně v prdeli? Musím říct, že mě to tu začíná docela srát. Uvědomuji si, jak ironicky to zdí, když používám právě tohle slovní spojení, konkrétně v této situaci. Ale perfektně to vystihuje moje pocity. Je někdo uvnitř? Haló? Víte, já se sem deru až z Českých Budějovic a tenhle přístup je opravdu na hovno, pane. Víte vy co? Jděte do prdele. Naschledanou.